Ahoj, to všichni, vítám vás na natáčení dalšího videa. Minulý týden jsem slíbila, že i tenhle týden se podíváme spolu na aktualizace. A stihla jsem to teda ne tak brzo jako minulý týden, kdy už to video vyšlo vlastně odpoledne. Teď vyjde večer, ale to vůbec nevadí. Jdu se podívat, co tyhle aktualizace vlastně přinesly. A zjistila jsem, že jsou teda už konečně ty nový koně, to jsou lipicáni. K ním něco řeknu. A samozřejmě drezura. Já už jsem tady připravená s cupcakem. Máme takový drezurní vybavení. A svezeme se tam teda. Podíváme se na to. Popovídám vám o tom něco, co si o tom myslím, o těch koních a tak dále. Ještě jedna taková velká věc docela přišla, nebo změna, což mě tady docela překvapilo, že si můžete nyní nastavit, jak chcete mít velké UI, což je vlastně tohle to všechno kolem. Záleží na rozlišení vaší obrazovky, jak to chcete mít velký. Protože když máte velké rozlišení třeba monitoru, tak se stávalo, že to prostě vypadalo takhle. A není to moc čitelný. Chat prostě, já mám tu každé malinký všechno strašně, není to úplně příjemný, takže si to můžete nastavit podle sebe. Já tak přednostňuji samozřejmě medium. Pokud někdo špatně vidí nebo tak, tak si samozřejmě může dát large, což je úplně to největší, je to nejvíc rozmazaný, ale pokud to někomu tak vyhovovalo, tak budíš tak. Jenom když se přihlásíte do hry, tak jsem se všimla, že to je tak divně rozškálovaný tohle 100. Já jsem to tak napůlím, já jsem to něco mezi small a medium. A taky rozmazaný to bylo, takže vždycky se na to klikněte jenom, aby se vám to tam označilo v nastaveních, že to tak chcete mít, abyste to popřípadě neměli celý rozmazaný po krajích. Tak, to by to bylo k tomu. Já se asi teda rovnou svezu do jorvických stájí. Já jenom musím najít, kde je tady ten teleport. To je myslím toto, jestli se nepletu. Ne, tak není to ono. Já se tam sezvu asi normálně přes to, jak se můžete svíst na jakýkoliv šampionát. Tak nejdřív se zastavím asi u těch koní. Ti jsou tu na prodej, jsou to teda ty lipicáni, o kterých jsem mluvila vlastně i na streamu, který jsem měla. A říkala jsem tam, že jsem docela znepokojená tím, jak ti lipicáni vypadají, nebo jaké spíš mají pohyby. A díky bohu, ty pohyby na poslední chvíli Star Stable Team se rozhodl změnit. Já vám to hned ukážu. Krok asi v pohodě, klus taky. Věci, co se mi nelíbily, byly od cvalu. Teď to vypadá mnohem líp, ale v tom prvním spoileru, který jsem viděla, což bylo někde od nějaký holčiny, myslím na YouTube, tak se mi zdálo, že ty pohyby byly strašně zasekaný, nebo takový nedodělaný. Nelíbilo se mi to prostě. Tak jsem si právě i říkala, že se ho asi kupovat nebudu kvůli tomu, že mají takové rozbité chody, ale to, co vidím teď, je mnohem lepší, je to takový jemnější ty pohyby. Ne takový lámaný, jako byly. A rozhodně už nejsou tak nedodělaný, jak byly. Celkově i ten kůň, třeba jak byl tenhle bílý, tady vypadá mnohem líp. Ale zase jo, v tom spoileru prostě něco mi nesedělo. Ale nedokázala jsem říct úplně co, prostě to skínování bylo zvláštní, tady vypadá úplně v pohodě, takže buď to zlepšili, nebo záměrně do toho spoileru dali jako nedodělaný model, nebo do databáze, z databáze, ze které pak ti lidi, co dělají spoilery, ty data vlastně berou, ty modely a všechno. Zbarvení rozhodně taky nejsou vůbec špatná, absolutně. A nevím, který se mi líbí nejvíc. Já budu dělat během tohle měsíce narozeninovou nakupovačku. A nevím ještě, kolik starokonů si budu kupovat, ale určitě docela dost. Možná nejvíc, co jsem si kdy koupila. Obvykle jsem si koupila na maximálně 500, abych měla tisícovku, ale teďko nechci dohnat koně, o kterých básním nebo s ním už strašně dlouho. A tím, jak starosti byl, tím prostě ty koně předává tak rychle. Tak já absolutně nestíhám a je už tolik koní, který bych si chtěla koupit, ale už prostě další třeba 4 mezi tím vydali, který se mi líbí a chci si je taky koupit. Takže je to složitý, s tím, když se nekoupujete starko nepravidelně, ale čekám si, že jelikož jsem tenhle měsíc měla narozeniny, tak bych mohla udělat narozeninovou kupovačku a zároveň si i udělat prostě na hře radost.
Naposledy to bylo asi tak 3 nebo 4 roky zpátky, to jsem si kupovala nějaké ty coiny, takže jednou za čas prostě si chci udělat takovou radost, no. Takže to by tam bylo to. To jsou ty lepicáni. Jako jsem z nich asi jako nadšená, spokojená. Jsem ráda teda, že Star Stability vyslechl to, co jsme jim říkali o těch animacích a nějakým způsobem to teda vypilovali a vylepšili, že to nevypadá tak, jako to vypadalo při těch prvních spoilerech. No a ještě koukám, že by tu měly být nějaký dočasní koně. Tady na mapě koukám, ale nevidím je tu. Zvláštní, nevidím je. Nebo jestli tu měly být, ale nejsou. Tohle ta značka ukazuje, že by tu měly být dočasní koně. Jestli se ano nespletli, jestli nemyslí ty koně, jak jsou vlastně Modlandu. Nevadí. Jdeme dál. Jdeme se podívat na tu trezoru, to mě fakt zajímalo, moc se to těším. Za to bude v pohodě a máme tu úkol od, jak se jmenuje, Chloe. Tak, jdeme na to. Klikneme start. Já nečekala jsem tady, že uvidím úplně všechny. Tak, máme přijít krokem, vypadá to zajímavě. A ve středu se zastavit. Já bych ráda, abych neviděla nikoho, pokud možno. Tak, dobrý, lepší. Vidím jenom holky tady z klubu. Kejla tady zkouší ten speciální krok toho Lipicána. Tak, ještě mezi těmi kluby vysvětlovat, co mám vlastně dělat. Bow. Tady se máme uklonit. Já to možná tady můžu kliknout. Jo, dobrý. Teďko máme do kroku jít. Vypadá to zatím dobře, ta drezura. Není to sice tak, jako to bylo v jezdcích, jako byly. Myslím si, že to byly jarní jezdci, kde se jezdila drezura. On to bylo, jako nebylo to takhle propracování, tohle je mnohem lepší. A zatím máme 10 bodů, to vypadá dobře. Dobře, takže co teďka máme dělat teda? Pořád jít v kroku, to super. To zvládám zatím. Tak, tady už přejdeme do klusu. Máme na to omezený čas, tady si musíte trefit. Jo, teď mi zastaví zase. Klus. Super. Těhle drezurních závodů by se potřebovaly na 100% víc. Skoro v každé aréně, nebo dokonce třeba drezurní šampionáty, to by bylo úžasný. Když už to sem přidali, tak se dá s tímhle dělat fakt hodně věcí. Takhle se vlastně otevřely vrátka novým příležitostem. Tak tady budeme cválat. Dobrý. Zatím máme plný počet bodů, to tak vypadá. Asi. Skon králíčka, aby mi tady neběhal. Přejdeme do klusu. Jo, pořád plný počet bodů. Co tady? Tady asi nic. Tak a tady budeme přecházet do kroku. Říkám, no, tímhle s tím fakt se dají dělat nové věci na hře, který dřív nebyl možný. Takže jsem ráda fakt, že to sem předali. Bylo by taky fajn, třeba kdyby si každý klub mohl udělat takovou svoji drezurní soutěž, že by se navolil, kudy se pojede, v jakém chodu, co ten kůň musí udělat. A takhle by se to samo hodnotilo, to by bylo úplně skvělý. Zatím jako nemám co vytknout, vypadá to hodně dobře. Tak dorazíme do cíle. Tak. Zase se ukloníme. A je to. Mám to. Tak jo, jdu za Chloe zase. A měla by nám za to dát, myslím, i festivalový tokeny.
Teda ty Spring tokeny, jarní. Tak a máme tady dva daily kit, dresáž, mastery a training. Tak já se zkusím kouknout, co je ten mastery. Počkat. No, uvidíme teda, co to je. Jo, tohle to by mělo být. Uvidíme. Jo, počkej, já si to mám zapamatovat. Jo, takhle, aha. No, tak to si radši nejdřív potrénuju. Jo, tak jo, tohle to, když budete chtít teda dělat. Tak si to nejdřív zatrénujte, zapamatujte si, kudy máte jet, v jakém chodu. A pak můžete jít na dresáž mastery, za což dostanete o hodně víc XPček pro koně. A počkejte, jsou tam i tokeny, nebo ne, jako jsem to neviděla. Jo, a 4 tokeny. Máte ale jenom jeden pokus na toto udělat. Když to poděláte, tak prostě smůla. Už to nemůžete ten den dělat, zase můžete dělat další den, ale v ten den už jste si jakoby vypotřebovali prostě svůj pokus. Takže tak, to by asi bylo k tomu. Nevidím tady asi nic novýho, kromě toho koně teda, drezura. Jo, ještě nový sedla jsou. Ty bych vám ráda ukázala, jak vypadají na koni, ale nevím, jestli to můžeš šir... Nemůže. Kdo to může nosit? Není to ukázané, kdo to může nosit. Možná to může nosit asi jen ten nový lipik. Nejsem si jistá. Ještě tady jsou nový typy sedel, teda deček. Ty sedla každopádně vypadají docela dost dobře. Mám takový pocit, že tohle to můžou nosit i pasofíni. Já bych se na to fakt ráda podívala, ale mnohem o tom nejsou informace, kdo to může nosit. Když tak bych byla ráda, kdybyste mi dali vidět do komentářů, jestli toto můžou nosit pasofíni nebo ne. Po případě, jaká plemena to můžou nosit. Pravděpodobně ta novější, ale šir. Šir to zrovna není. Což mě překvapuje, protože tam může nosit i drezurní sedlo. A no vlastně pasofíno a andalus jsou jediný dva koně, které můžou nosit všechno. Takže předpokládám, že tyhle dvě plemena by to měly mít zpřístupněný. Stejně jako teda nový lepicán momentálně. No, ty nový dečky jsou tu, takový zvláštní, je to úplně jiný styl a to je všechno. Ale prostě zase nový styl sedla, takový zvláštní, no. To by asi bylo vše pro toto video, už tu asi nic nového úplně není. Kdybyste měli nějaké otázky, třeba ohledně drezury nebo nevím, čehokoliv jiného, nebojte se mě zeptat, když k tomu máte nějaké připomínky. Tak mi to také můžete napsat do komentářů a to by teda do mě asi bylo vše. Uvidíme se zase příště u dalšího videa.